Letos má Ladislav Klíma, tento výsostný intelektuál nebo český Schopenhauer a Nietzsche, který se dotýkal božských výšin, ale zároveň si dokázal nořit do úplného hnilobného rozkladu tělesnosti a zbytečnosti života, má dvě výročí. V srpnu to bude 140 let od chvíle, co se narodil, a teď v dubnu 90 let od chvíle, co zemřel. A my bychom se chtěli sejít u jeho hrobu na Malvazinkách tady v Praze a zaspomínat na něj. My si tam něco přečteme, ale zároveň možná uslyšíme kousek z opery Ivana Achera, Šternenho, která se teď čerstvě uvádí v Národním divadle. Ivan Acher určitě přijde. Takže ještě jednou opakuji všem, kteří si chtějí s námi zaspomínat na Ladislava Klímu. 19. dubna v 17 hodin na hřbitově na Malvazinkách u hrobu Ladislava Klímy společná vzpomínka.